Ahoj, já vás všechny moc zdravím. Já vás zdravím z Liberce, tady od nás ze zahrady. A já bych moc ráda dneska udělala krátký video o radosti z podnikání, což jsou vlastně nástroje Access Consciousness, který já používám ve svém biznesu a který, kdyby jsem tenkrát znala, když jsem začínala podnikat, tak by všechno bylo mnohem jednodušší, protože bych ty věci třeba ze začátku dělala jinak. A když se řekne podnikání, mnoho lidí si řekne, jo, to je dřina. Nemáš žádný volný čas, máš obrovský nejistoty. Možná mnozí si myslíte, že nemůžete začít podnikat, protože nemáte základní kapitál, nebo nemáte ty správné schopnosti. My máme tolik odůvodnění pro to, abychom nezačali tvořit v životě to, co bychom ve skutečnosti mohli vytvořit. A já jsem ty výmluvy měla až do svých 46, 47 let, než jsem začala podnikat. A začala jsem podnikat úplně náhodně. A neříkám, že to bylo vždycky jednoduché, ale vím, že to bylo nejlepší rozhodnutí mého života, protože já jsem do té doby pracovala vždycky v nějakém korporátu, řídila jsem nějakou firmu. A hrozně mě to bavilo. Já jsem vždycky říkala, Lucie, jsi takový dobrý zaměstnanec, protože ty majitele, já jsem možná cítila pro tu firmu víc než ty majitele. A tohle všechno jsem teď zužitkovala ve svém vlastním podnikání. A to, proč jsem vlastně chtěla natočit tohle video, je, že kdybych na začátku svého podnikání měla v ruce ty nástroje, které mám dneska, nástroje Radost podnikání, Simone Milasas a její kurzy, já jsem ani netušila, že existují, tak to podnikání by bylo mnohem jednodušší. Ono to vypadá z pohledu zvenku, jakože se nám hrozně dařilo a že jsme jeli hnedka od začátku pecky bomby. Ono to tak úplně nebylo. My jsme začali podnikat v roce 2017 a byly okolo toho velké emoce. Měli jsme spoustu starostí a řešili jsme spoustu věcí, které dneska taky jsou a já už je vůbec neřeším. Jsou součástí mýho života. A tyhle ty nástroje, které já jsem zařadila do svýho biznesu a hlavně do svýho života, vytvořily i to, že mi ten biznis každý rok roste. Ať byl covid, když byl covid, já jsem vlastně neměla žádný pokles příjmu a dokonce hned zápětí po covidu se moje příjmy postupně téměř rok od roku zdvojnásobují. A proč to tak je? Je, protože já znám ty principy toho, jak podnikat jinak. Když podnikáte z téhle reality, tak si myslíte, že to musí jít nějak lineárně. Kdežto, když podnikáte jinak, když se díváte na to, co vy víte, a vy taky víte, akorát, že nevíte, že víte, tak vlastně jdete do věcí, kde je ta energie a oni se jakoby vytvoří téměř sami. Já dávám velmi malé úsilí do tvorby a ve skutečnosti ten výsledek je obrovský. A potkávám, dejme tomu v té naší skupině Access Consciousness Facilitátorů, potkávám obrovské množství lidí, kteří dávají enormní úsilí do toho, aby přitáhli lidi, aby byli zajímaví pro to publikum, aby se jim ten biznis dařil. A já věřím tomu, že to není ani proto, že chtějí získat nějaký peníze, protože my jsme takový živočišní tvorové, kteří milujeme podnikat, takže my milujeme, když k nám lidi chodí a mají zájem o naše produkty víc, než že nám za to platí. A takže spousta z těchto lidí vlastně vydává enormní množství energie a neodpovídá to těm výsledkům. A je to všechno proto, že za vším stojí energie. A já když to vezmu, tak já dneska v uvozovkách prodávám nástroje Access Consciousness. Já prodávám know-how americké společnosti, který může prodávat, když to řeknu takhle jako ekonomicky a podnikáním, tak tohle know-how může prodávat každý. Každý z vás ho můžete prodávat tak jako já. Každý z vás máte stejné možnosti. Jak to, že jedním se víc daří a druhým se tolik nedaří? A je to hodně o tom, aby jsme sami sebe uznali jako cenný produkt. Já ve skutečnosti, můj biznis není access business. Můj biznis je můj život.
já dělám biznis tady na zahradě. Já dělám biznis, když jedu k moři. Já dělám biznis, když jdu do krámu. Já jsem tím biznisem a můj život je tím biznisem. A já se neskutečně raduju z toho, co žiju. A tohle to všechno takhle dřív nebylo. Dřív to byla dřina a změnilo se to až s tím, jak používám Access nástroje. A já pro vás mám nabídku 3 produktů, abyste měli možnost, každý z vás, pokud budete chtít ochutnat, o čem radost podnikání je, tak abyste měli možnost si vybrat. Takže jeden z těch produktů bude online anebo živě a bude to 90-minutový takový workshop. Já jsem tenhle workshop dělala letos už v Brně v lednu a dokonale jsem lidem zavařila jejich hlavy, protože ty otázky, které tam pokládáme, to, z jakého úhlu se na biznis díváme, je něco úplně jiného, než jak jste tady zvyklí z téhle reality. Takže tenhle workshop bude 21. srpna, potom 25. srpna, to je pátek, v Liberci, tady, kde já bydlím, v mém studiu v centru města, máte možnost zažít jednodenní kurz a je to jedinečná příležitost. Já tenhle ten jednodenní kurz většinou dělám online. Lidi mě hodně žádali o to, abych ho udělala živě, tak jsem si řekla, proč ne. Takže teď on bude v Liberci v mém studiu živě. A je to doslova, jak otevřít dveře ke svému životu, podnikání a penězům. To znamená, otevřeme dveře do jednoho místa, protože to všechno patří k sobě. No a kdybyste chtěli ještě víc, tak můžete od 28.8. tam startuju 10-dílný program. Bude to celkem 6 týdnů. Budeme spolu mít 10 večerů. Pojedeme podle knihy Radost podnikání od Simone Milasa. Pojedeme podle manuálu, který má asi 140 stránek a je opravdu nabušený otázkama, úkolama, při kterých vlastně získáte uvědomění. A celý tenhle kurz bude o vás. Ten není o tom, abyste se něco dozvěděli. Ten je o tom, aby vy jste tam vstoupili, otevřeli dveře a šli se podívat na to, co vy víte, co vyhovuje vám, jak k tomu můžete dojít, co je to, co vlastně chcete dělat. Mnohdy nám biznis nefunguje, protože se díváme kolem a napodobujeme to, co dělají ostatní a ve skutečnosti neděláme to, co bytostně nám dělá dobře. A takže tohle to bude 10-týdenní program, 10-dílný program, bude to 6 týdnů, bude k tomu facebooková skupina a budeme společně tvořit. Celých těch 6 týdnů pro vás budu k dispozici, takže je to jedinečná příležitost, jak mít se mnou nějaké spojení, napojení, jak čerpat informace. A já jsem skutečně, já nejsem ta, která bude schovávat informace, já dávám informace každému na počkání, kdo se mě zeptá. Vy to víte, kdo sledujete pondělní ranní Zoomy. Pokud byste měli zájem, tak přijďte do mý facebookové skupiny. Já vám dám link pod video. A tam vlastně každý pondělí je odkaz na Zoom, můžete se připojit. A já tam hodinu dávám nástroje Access Consciousness zdarma. Protože oni jsou tak cenný, tak mocný, že když je zařadíte do svého života, tak není možný, abyste neuspěli. Neexistuje oblast života, kde byste měli neuspět. Ať už jsou to biznis, nebo je to váš vlastní osobní život, nebo jsou to vztahy, peníze, tohle všechno. A nebo když nemůžete v pondělí ráno, tak vám dám dolů pod video odkaz na telegramový chat a tam najdete všechny audia. Já se vrátím k 10-týdennímu programu. Já se na tenhle program moc těším, protože jsem letos dělala takovejhle program 6-měsíční. A ty zpětné vazby od těch holek, který se mnou, celkem nás tam bylo 45 na tom programu. A bylo to půlroční práce na sobě v oblasti peněz. Toho, kde všude si zastavujeme tvorbu peněz. Tenhle program budu spouštět znova v roce 2024, na začátku roku, asi tak od února. Takže sledujte, až se objeví. A co vlastně bylo unikátní na tomhle programu bylo, že jsme spolu byli v kontaktu půl roku a to není o tom, že se něco dozvíte na tom kurzu.
To není o tom, že vám někdo řekne, takhle to je, nebo že vy si uvědomíte, že takhle to je. To je o tom, abyste to zavedli do svého života. Abyste to zavedli, abyste se tím stali. A proto já tak miluju programy. Protože jsme spolu díl, protože děláte tu práci každý den. Ty uvědomění postupně vyplavávají a my to řešíme na každém dalším Zoomu. Takže kdo byste chtěl mega moc, tak 10-dílný program, který bude trvat 6 týdnů. A všechny informace vám dám pod video a kdybyste měli nějaké otázky, napište mi, mám na svých stránkách www.luciehašková.cz/kontakt. V kontaktech najdete na mě všechny kontakty, klidně napište messengerovou zprávu nebo mi i zavolejte. A teďkon mám léto, takže já v létě nepracuju moc, trošku. A budu se těšit, koho potkám na jakýmkoliv z těch programů, ať už teďkon, anebo kdykoliv jindy. Mějte se moc hezky, ahoj. Užívejte léto.